Fotbal, kde se nekope míč do brány, a zároveň golf, který se hraje bez holí. Tak by bylo možné popsat sport zvaný fotbal golf, který spojuje tyto dvě hry do jedné a který je možné si zahrát například na hřišti v Pavlíkově. Jak se fotbal golf hraje, nám vysvětlil předseda České fotbal golfové asociace Tomáš Neumann. Je to takový golf s míčem, kde místo hole a místo malého míčku používáte klasický fotbalový balón a hrajete na jamky, které mají v průměru 60 cm. Je možné hrát v párech i týmech a sport je vhodný pro otřelé sportovce i ty, kteří se sportem teprve začínají. Hřiště má dvě části, jednu pro pokročilé a druhou s mírnějším terénem pro začátečníky. Zeptali jsme se, zda jsou v tomto sportu úspěšnější fotbalisté či golfisté. Je to přesně zase tak napůl. Jo? Fotbalisti si myslí, že v tom budou nejlepší, ale není to pravda. Je tam potřeba i to golfové myšlení a hrajou třeba s náma ženy, které do 50 let vůbec nekopli do balónu a teďka s náma jezdí celostátní ligu pravidelně a jsou někdy mnohdy jsou lepší než ty chlapy, kteří hrajou od malička fotbal. To mi vlastně dělá do dneška problém, že tam je i ten golf, že jsem si myslel, že jako celkem dobrý fotbalista, že budu dobrý, ale opak je pravdou a pořád mám problémy s tím se umisťovat nahoře, ale jinak je to pro mě určitě krásný relax. Fotbal golf vznikl před více jak 30 lety jako zábava farmářů v severských zemích. Postupně se z něj stal uznávaný sport. V roce 2004 vznikla ve Švédsku Světová fotbal golfová asociace a od roku 2007 se v tom pravidelně hraje mistrovství světa, mistrovství Evropy a takový Grand Slam národních turnajů, kam spadá i Česká republika. V České republice je 8 certifikovaných hřišť. Kromě Pavlíkova je tedy možné zahrát si fotbal golf například i v Brně, Plzni či Pardubicích. Kdo si chce přijít zahrát pro zábavu, nepotřebuje žádné předchozí zkušenosti. Kdo by ale chtěl uspět v lize, musí si osvojit několik důležitých dovedností. Základní je kopací technika, bez toho to nejde. A hodně důležitá je hlava, jako ve všech sportech. Když vám nefunguje, tak pak to nekopete tam, kam si přejete. A důležitý je určitě ty hřiště znát. Ten, kdo navštíví stejné hřiště opakovaně, tak získá větší přehled o terénu a bude vědět, jak nejlépe umístit míč do jamky. Přijít trénovat na hřiště v Pavlíkově je možné kdykoliv. Pouze skupiny s více jak 15 členy by si měly raději hřiště předem rezervovat. Jana Holubová, Televize Praha.